Ahoj, ahoj, zdraví vás, Deimos. Safr. Spacey. A my vás vítáme u našeho prvního společného videa a bude to ze hry. Trine 2, můžu to odpalit? Odpal to. Začínáme. Once upon a time, there were three valiant heroes. Chosen by a akorát mám teda trošku nahlas hru, já to vyslabím hned, tak vlezem do hry, jo. Jste špatně slyšet. Let me tell you a story of their latest adventure. Something mysterious and magical was taking place in the forest. Má to hrozně hezký příběh, no. First of the three. Jo, on to začíná tou slezinou vlastně, jasně, jasně. My jsme tam tři mágové. Jo, no koni, to se, ona není slezina. Tak to bude velký minál. To bude kostiček a těch. A takový těch prkénů. Skok, blue space, hele já nemám blue space. Oh, první just problém. Jo, jsou tady bubliny. Ty šmejde! A toto hraju prvně, vidíte? On nám tam udělá bedu, aby jsme nemohli chodit. Musí ten balma, no. Já s ním nemůžu, už můžu, hejda. Uhni! Ježišku. Já si je hodím jinak, tak ať to hodím na hlavu, ty. Chce to rozbít ta bedna. Já nemůžu rozbít jeho bednu. Ale udělej bednu, teď. Tak. Hodně berínek, hodně berínek. Minecraft, ty vole. Kostičky. Skáčem všude, je to. Na svoje nechali lavičku. To vás zajímají lavičky. Když máš, čím více máš budu, tím víc si můžeš naskvělit statistiky. To musíme nechat tady, zatížit tu levou stranu, patři. A co dělám asi? Dobré. Tak rád. Počkej, možná se na tom vyskáčím. A já se budu tam podívat. Důrazně žádám, aby mi někdo řekl, co se je. Jo, už jste hráli The Trine 3, vypadá docela pěkně, už je tam přidaný další rozměr, už to není pošinovka jenom. Viděl jsem to, ale hrál jsem to. Až trošku zlevní kupuju, určitě. Ježíš, ale dohraju tu jedničku, kterou jsem nedotočil. Tak co víme, možná se dvojka chytne, bude trojka. No a doufám, že tady na to lidi budou koukat trošku, no, na tu jedničku moc jako nekoukali, no. Království je v nebezpečí! To je hrozný, království je v nebezpečí. A pohádku, to je skoro až pro dětské, ale mě se to líbí. Ten soundtrack. A mám vlastně tu originálku. Já mám jsem kleptoman na krabičky, no. Hezky. Já mám strašně moc krabiček a... Jak to, že mám ohnivej meč, já si taky ohnivej peč. To mám vyspělený asi na své postavě. Asi možná jo, no. Na svém brděvi. Pojďme vyčistit tu zahrádku. Bude jumping bing. Který jsem já, ty vole? Jsem tenhle. Já se tady zasekám, neudělám se. Mě připomíná jaký to pojďme to zatlačit, největší se nám bude, až budeme hrát za tu zoju. Je to rebel! Hej, můžete myslet stopnout na shield? Vždycky skláje, zkusíme. Já můžu. Tak jo, tak čau. Dobrý, já se tady svezu. To mi připadá avatar tady ty lístečky, ne? Ty krása. Počkej, jak se měnila, jo, takhle palici. Kladivo. Už mám palici, kolečkem. To vlastně já hraju na Gamepadu, já jsem rebel. Ne, na tom Gamepadu je to dost lepší, tahle hra, můžu doporučit fakt. Doporučuji Xboxovej ovladač z 360. Bude pohádka, bude pohádka. Měření za tu střelkyni, jako. Jo, to je trošku blbý, no, tam ještě jako v tomhle je dobrá. To je třelec, jak je tohleto, hele, normálně. Mám jediný strach, že bychom se u toho zapomněli, ty. Hele, uděláme věžičku potom, schválně. Na první hru se mi to hodně líbí, no. No ten zvuk zase taky bude hodně potichu, ale lepší potichu, než aby nás přeřvával, no. Aha, přesně tak. No na té pohádce na začátku to přeřvávalo, to mě štve. Tak to je pecka. To je aspoň, že to takhle vymysleli, no. No, že se tady někdo nenudí, no. Počkej, tam je lavička.
Já nevím, jako teď kvůli tady nahoru. No, jak jsi se tam dostal? Já tady nemám se kde chytit tím, já se tady nemám kde chytit lanem. No, s pacem, tyjo. Ne, to jsme měli sestřelit. Jo, sestřelit. Já jsem se tam lanem fakt neměl kde chytit, ale. Aha. Geronimo! Je boží. Jsem to teďka zrovna před čtvrt rokem dohrál, to před půl rokem a... A v multiplayeru je to dost lepší, to se teda musí nechat, tohle mě fakt jako baví, jako ale... Lamy, kde jste? Ty vole, to mi nejde vůbec. Dobře, že to tady nehraješ. Musíš nahoru a pak se pustit tak, přesně, jasný. To je hardcore. A tohle není hardcore, to počkej, jaký tam jsou potom parkoury. A se spadnu, já jsem teď lava já, ale. Hej, když jsem, jo, vy jste mě vyportili nahoru, jasný, dobrý. Stačil jeden, když tam dojde. Já to hraju první a vůbec mi to nejde. A už je tady grupáč nahoře, hele. Akce začínáme. Tell me, where are we going? We don't really know yet. Something strange is going on. A new venture. Shall we go then? Když se na tu hru podíváte, tak vidíte jenom, že tu předlohu stihlo v Vikingu. To jo? Tohle to jsou Lord Vikings, jak vidíte. Jo, kdyby se někdo chtěl třeba podívat na ten příběh, tak si to můžete zastavit na chvilku. No. Tak. Jo, vždycky to, co tam kecají, tak to nepřeskakuju, se možná to ani přeskočit nejde. Ale tu knížku nečtu. Já jsem to teda nečet, ani když jsem si hrál chvíli single. A však ty joky jsou docela dobrý. Občas tam... Tak já mám toho. Já mám válečníka. Já se to nějak změnit? Já mám to, jo. Já myslím, že jsme se takhle... Jo, mám. Tam vlastně, když mačkáte postavu na ten tlačítko na měnění, tak se toto... Já už mám. Já jsem mu teda asasinku, já jí mám teda upřímně nejradši, ona je taky nejvíc o parkouru, asi potom takový. No, mě zůstaly moje vylepšení, chlapci. Au. To... Jo, já mám taky vylepšení, hele, z asasinky nějaký tady. Jestli nemáte moje vylepšení. Jo, jakože to hostuješ možná. To jo, a takhle to bude easy peasy. Hej, rozstřel tu šlachu, nebo co to je, a tím by mohla spadnout ta kláda. Já myslím, že to ne nerozstřelím, že tady se na té kládě muselo houpat. Počkej, jasně, to nerozstřelím. Jo, mám to. Hoď to patě rolu. Jo, tohleto, já myslím, že to bylo na mě. Já hladu jsme to. A úplně na to. Hop. Kdo neskáče, není checkpoint. Čech. Tohle to se dá rozbít, myslím. Já nemám ještě kladivo. Je, tady voda. Konečně první puzzle. Musíme zalít kytku tou vodou. Jo, to je nejlepší, co může být. Nahni to dolů. Už to nahybám. No. To je krásný tenhle ten interaktivní prostředí. To jo no. To je boží. Ale tam je ještě jedna hele, vedle. Když tam dáš bedničku, tak to může stýt splní. Dej tam safre bedničku. Tam jako navrh? Aby to zalilo ten druhý kuřínek. Aby to zalilo tohle. Tady takhle, pode mě. Pode mě tady. Jak... Okay. Hele, sprcha kluci, pojďte se umejt. Ještě nejsou Vánoce, já chápu, ale to nevadí. No, pořádně podbrnění, že? No, ještě kousek, trochu to posuní. A když tak to můžeš je naklonit. Jo, tady je potom další kytka, to tady musíme takhle naklonit, tak. Jo, už jsme to zalili. Jo, tady je další, já vlezu nahoru, musíš to naklonit, hele, nakloň to na druhou stranu. Už jsme to zalili. Na druhou stranu tu kládu. Na druhou, tam napravo. Tam jsou taky, no, chodím. Jo, takhle a takhle. To je takový manažer kapely, jo. Tady si hraješ na toho, na zahrádkáře a na všechno. Body sbíráte vy nahoře, jo, někde. Tahle voda má ale sílu, zajímalo by mě, jestli by to takhle uměla popohnat i brambory. No to je štipný ta hra normálně. Právě to jsou kici jak sviní. Do prčice. Nejlepší je ten kouzelník, protože on má manželku, která ho pořád čkanuje. Pořád kecá jenom o tom, jak je na něj zvlád. Jo, teďka... Tady musíš vzít palici a rozbít to palicí. Palicí, ale jak se používá palice? Lečka měníš. Já to mám na Y. Jo, tak. Já už to mám. Musíš k tomu a rozbit palicu. Nemusíš jí házet, stačí do toho jenom bouchnout. Seber si jí, hele, ona se ti nevrátí ještě, dokud nemáš skill. Jo, vrátí, ona se vrací vlastně hned, sorry. Vrátí. Můžeš si brát ty body. No, vylez nahoru a tam nebudeš snajt. Já nevidím, protože tady na mě čumějí ty goblini. Jo, už.
Já jsem tam neviděl, tam na mě čumili ty goblini. Jak mák bojuje, jak mák bojuje? Mák může jedině mák nebojuje. Zhazovat krikle. Mák nebojuje, ty seš nebojovat. Já se střelím na to. Co jsou šmejdi? Já na ně budu házet krikle. Čekaj, já mám zapnout nějaký jiný šípy, já chci přepnout na ty normální, jak se to přepínalo, sakra. Tím kvečkem. Kvečkem, super. Sakra, já pořád zapomínám. Já mám mrazivý, jak si normálně, já nevím, jestli tam můžou to. Dobře no. Sparerský asasin, nepotřebuje tohle, ten udělá tohle, hele. Ho? Jo no. Ej, co se tady povedlo. Musíš se chytit hodně na kraji, se musíš chytit a potom si vyhoupneš jako nahoru přes to. Co to máme tady? Bedničku tady hoď. Jo, začíš to tou kostkou? Kostkou. Tu kostku, co je tam napravo, tak sem přenes. Ne, tu napravo, ta je těžší. Já myslím, že tady není tak těžká. Taky mělo stačit. Ještě, ne, není to dost vysoký, okay. Je to tam. Co si říkal, že to není dost vysoký, nebo co? Ah, nepovedlo. Ne, počkejte. Ježišku na křížku. Ježiš, mi to... Vypadí pod toho. Já to tam přesunu. A... Hele, ještě trošku tlač, ty vole, po to. Ah, až mi to na hlavu. Ty hade. Jsme hrozně naspírovaní. Už vyskočíte, pojďte. Checkpoint, no, checkpoint. Máme to tam. Cajk. Kryti štítem. Musíš nás přikryt, kuku. On to ještě nevyskočil. Nahoru, když tam dáš kostku, tak ji můžeš nabodnout na ty ostny. Buď to přikryš štítem, anebo tam vytvoř kostku a dej na ty ostny, přesně. No tady nalevo, na ty ostny tady. Nemusíš tam tlačit, můžeš hejbat tou kostkou, víš? Vrať se zpátky. No. A tady na ty ostny můžeš nabodnout tu. A jednu použij jako stupně. Měl bys mít více kostek. Ne, mám jednu zatím. A tu za tebou? Použij. Aha, třeba? Jo. Ta už zmizela, au. Tadleta, co tady na ní stojíme, blem, daj je, hop, aha. Hop. Tak, tu nech tady a tu druhou nabodně na ty ostny, ať se tam může vyskočit po ní. A myslím, že tady stejně tudy nahoru, to není tam jenom nějaký bonus. No, tam stejně nevyparkuruju, hele, musíš jí dát méně šasy. Když kostku, tak je to dobrý. Úplně na ten spodní musíš napíchnout. Na můj štít tady, nebo já ne, nevyparkuju tam. Štít mi dej, tak? No, choď mi štít, to je dobrý. No tak, a co ty, tady je velká, ne? A srdíčko je tady. A to, neví, to neseberu asi srdíčko. Dobrý, hele, máme na srdíčko kašlem. Já si jdem. Hoď nám sem kostku. Já mám. No, dobře, tak já děkuju, že jsi nás přikryl, tyjo. Jsem to schytal, ne, teď. Přikryl vás hlínou, jo. Proti mnou hlíny, jo, už. Kurňa. Tady jsou bodíky, XP-ky, nebo co to je? Tohle to se dá rozbít, říkal? Gubinče, dej tam zase tam mohl na tam je určitě něco, tady jde vpravo nahoře, ještě něco určitě, hele. Nebo tam nic není asi, ne? No tady vyskáčím po té kusce, tady já. Tak počkej, já jdu, já jsem tam chtěl pro body, ne? Vy hrozně chvátáte tady na mě. Vydrám. Není nahoře checkpoint náhodou? Abych typoval, že tamhle to je checkpoint. Au, boju, ničo. Musíš mě chránit. Jasně. Musíš se chránit. Já na ně hodím kostku. No jasně, dobrý, super. To potom budeš moc nepřátelema hejbat. Hele, já jsem nám kusí zval checkpoint, kdybyste jako se ptali třeba. Obsadil. Dík, ty vole. Ty jsi dobrák, ty on mi tam na to jumpne. Jako kde jste, hoši? On mi tam na to jumpnul na tu. Jdete? Ne. Hej, když se to taháš, ty jo, pořád. Spacey je s tebou jen rozhrát, ty vole. To si děláš legraci. Popovaš se mi zase sundat tu dřevěnou kravinu. Ne, tohle ne, jako. Zdávám se. Počkej, tak já ti tu kostku můžu vyčarovat tady a ty potom vyskáčeš. Já si myslím, že to nevyskočím. Au, bolí. Já počkej, umřu. Teďko, jo, ne. Ty vole, nevěřím ti. Velkou musíš udělat. Nedělej tam žádnou kostku, já vyskáču, ale už tam nedělej kostku, ty jsi mi to předtím schodil kostkou pod nohama. No však to bylo schválně. Jde udělat velká malá, udělat velká malá deska. Desku ještě nemůže, ne? To je až ve skillu, nebo to bylo vědíč se skill? Tak já bych měl mít ve skillu. Ne, ale já nemám tvé skilly. Já nemám žádný skilly. Tebe? Nemám skilly. Aha. Tak já bych ji mohl udělat, kdyby se změnil na tebe. Aha, au, bolí. Hey, checkpoint. Au. Oh. Tam vidíš tu kosku tam nahoře, tam kopíš taky sundej. Jo, já mám, já to udělám kladivem. Tu kosku tam sundej. Jo, jasný. A tady vyčaruj druhou a ty to musíš kladivem nebo i mečem rozbít ten hořešek. Když tam kladivo, hoď nahoru.
No super. Jo, já jsem... Tam spadne druhá koska, ať můžeme vyskákat. A teď tam tady musíš jako udělat schody, tak? Super. No. Já nemám teda jako problém, jak vykusí. No, máte tam tři kostky, tak se tam už tam dostanete. Ne? Já jsem tam měl nahoře dřevěný to. A jak se tam dostanu? Bacha na tu kouličku. Vyšší ho. Já musím přijít na to, jak se mění ty šípy. Já mám furt jenom ty... Já myslím, že ty ledový nejsou ve výchozím nastavení, ne ty jo? Jdem se sklouznout? Jdem se sklouznout. Au. Jo, čím víc skáčeš v těch vodákách, tím víc tě to bolí, víš? Jsem mrtvej. Musíme na checkpoint ho oživit, ne, myslím? No, jo, tak aspoň je to bude 4 natáčí. To jsme dobře vymysleli. Jseš oživený, jseš? To je to borec, který netáčí, to bylo dobře řečený, ty vole. To jsou obnovuje ty bublinky, ježišku na křížku, ne? Já ej, se to teď... jde rozbít kladivem. Já se teď teda nevím, kde se jako objevím. Jo, já jsem se objevil u vás, nevím proč, samo od sebe. Tady musíš takhle šoupnout kousek, pojď doprava jako kousek, aby se počkej, to nerozbilo. Já nechci změnit postavu. Počkej, ježiši, ty jsi to prostřelil. Musíš to stejně šoupnout doprava tu bublinu, jinak nevyskočíš po ní. Pak? Jo, jo, ona se po ty bodáky roztentí. Au! Ty mi ji nešoupnu. No, pojďte. Takže já mám pořád pocit z toho, že mě ta voda zraňuje, teda. Ty skáčeš na ty houby úplně blbě. Cože? Prostě musí... Ne! My mind telling me no! Teď, no tak. Teď to jde trošku blbě, no, ta bublina, to ale blbě, já to otočím, Ta bublina jde fakt blbě, ale. Já to vyřeším. Ne, ty hade. Ne. Ne. Tak co kdyby? To je na dlouho, tyjo. Víte dobrý, co? Už jsem to šoupnul. Kde jste, kluci? Ale, no, necháme ho tam. Hele, bedinka, to je bedince. Ale takhle to půjde. Hele, nevím, kde jste, já už tady vybírám bednu. No. Sběratelskou básničku. Už máš opuštěná divočina. No to mám to. Dobrý, tak jsme to zvládli, jo. Já jsem to teda zvládl, nějak další líp, nevím. Další hele, tady rozbíjí ty kraviny tady. Ještě já chci, že se přitratit body. Aha, tady je tu bedínku taky. Už můžu levitovat monstry. Tady bude další pas se vodou, ne? Jo, teďka se dá přesunovat celým tím korytkem, jo. Tím korytkem může jít pak mák, tak ho sundej mák dolů. Mák sundá dolů to korytko. Ne. Musíš to nahoře, musíš otočit musíš k nám, posunout, a pak ho na to napojit, jako kdyby. Okay. Jako dát ho pod to, no. Výborně. Takhle, tak, Pasej. Super. Tak ať to zalejeme. Hele, jak to drží, ne? V singlu to bylo těžší, tam se to nemohlo držet tím mágem, musel si udělat bedínku, podložit si to. Jo, no. Teď tady bože jeden šnek, ne? Myslím, jo, jasný, hele, tady bože jeden šnek. Ten šnek totiž se jako napapá kytičky, květáčku a... My můžeme pokračovat dál, uvolnil nám cestu. To je krásný, jo. Když bychom měli co to tam bylo? Tam bylo něco ošklivého. Trhej! Házím s tebou. Hele, já už nemám mrazivější. Když na tom levelu jak dokončíme, tak to bude stačit asi. Jo, já mám mrazivější, když nabiju plně, chápu. Použij páku, Bčko. Au. Bčko, ne? Já mám Bčko. No. Ty použij, no. No a tady to musíme teď něčím někde zatěžkat, nebo já nevím. Tady je ten, pod tebou je ta klára. Ať ho tam přenese a ne... Jo, tady to není zatěžkávací, je. Dole je ta lahvička, takže jsme mohli jít. Ečko, jo. Držím, chlapci. Jsem tu. No a to jsem zvedal, jak se nám potom dostaneš, ale ty, že jo, když nám to podržíš. No, hoď mi tady, zaklíní to kostkou, ten sporek. Zaklíní to kostkou, aby se tady nemohlo spadnout. Jo, to je dobrý nápad, tak jde takhle. Je tady ještě jedna kostka to ne, to tam jinak musíš jí jako podržet ze zhora tu kostku. Protože jinak nevyskočíš ty. Prčice, já tam snad nevyskočím. A když tak bys tu druhou mohl vylevnit, pokud ji nemáš. Dobrý, už to tam je, pojď. Ne, ty jsi mi už hodil, dej osi. Sorry. Dobrý. Ne, ještě. Jo. Dobrý, je to tam, pojď. Měl jsem unavené ruce, jo.
Ježiši! Halo? Jste tady úplně v té vodě zapomenul tu kváru, no. Podržím tam, to takhle, když to podržíš. Nebo takhle, tak, jo, udělám double jump. Na to může skákat, když to teďkon to. Tady máš kostku. Samozřejmě. To je dobrý, to je hodně o kooperaci tohle bylo teďkon už takhle. No. Hele, jako rozmáčknem. Ošklivák jeden. Já s tím zalovituju. Ale mohl bys nás třeba klíčkítem i jako. Kurva po deseti, nemám na to dneska čas. Limitování motivova mal. No tak, kdo ho zabije, kdo ho zabije. Hele, on byl mrtvej. Neřáde jeden. Au, já jsem mrtvej. A proč to děláš? No, tak dobrý. Aspoň si odpočinu prostě. Já se tady potřebuju nějak... Já ho dojdu resnout. Nebo vás teda. No, ty to musíš posouvat, no, zatímco na tom bude to 30. To je krásná malovaná grafika. Ta paleta těch barev, jako to mi připomíná, jak jsme hráli Lens of War, tak to bylo tak stejně. Posuň mi to nahoře, To nahoře mi posuň, roztoč to. Děkuju. Tak dík, chlapci. A tady už máte save, můžete umřít, jako stejně. To tohle 200 lidí. Ty autosavy jsou tady až moc často, se mi zdálo, ale... A víš, že hele, mám podobný pocit, ale zase někdy se to docela hodilo. Ty lanceři jsou ale otravní, oni jdou všichni po mě, ty lanceři. Hele, nelevituj mrtvolama a zabije je. Já se snažím, já je nemůžu zabíjet, já jsem mák. Vypadni hlavně z té první liny. To jsou výmluvy tady může mít každý. To je ano. Ta hudba v tom boji se mi vždycky líbí, to rozjede. No cool a jsem dole. Dobrý, tak nám tady udělali bedníku tady tomu. Takhle, hele, tady to začínám takhle, hele, koukej. OK. Dobrý. No. Dobré. Já? No jasně. Tam nemůžu poskočit, to mě zabije ta kytička. Tam to musíš rozbít mečem, hele, tady. No, za tou kytkou to rozbíj mečem, tam. Neumřel si třeba? Ne, tady to, rozbíj, jsem se schoval tady. Tuto bednu rozbíj, tam je expík, tady v tý bedně. Haló, bratře, tady je expík bedně. Já ji shodím. Jo, tady rozbíj ne. Mečem, to jsem zkoušel to rozbíj. Musíš spojit trubky teďka, aby nás vynesli nahoru a o trošku jinde, víš jak. Tam napravo je ta druhá, tady. Jo. Já mu pořád ukazuju prostě na notebook. Počkej, ale tam to chytá nějaká liana, to musíš rozbít. Tak, jasný. A tady je tu bednu, ať potom z té bedny jako skočíme vejš. Otoč to, já bych to na to pravý asi. Kdyby něco spadlo na hlavu, já to nebyl. Ty jsi hád. No a jak to mám? Je to tam. V a Ečkem to, no? Já bych to dal tam Ačkem asi. Ačkem a Dčkem to otáčí prej. Jo. Nedoskočím tam, sakra. Jo. Já myslím, že tady to nevystačí, ale by míst. Já myslím, že se sdílíme o ten tlak z toho, to samotné trubky. Jo, pojedno, hlavně, když tam skočí ten špekatej, vole. Ty seš fakt kojot. Ty vole, ještě najdu, ty jo, ještě najdu tak. Je to vásne. Tím tam píchnu mrazy, jestli jdu za to. Tak jo, hele, jsme na konci prvního levelu, kluci, já bych to tady asi ukončil, co by na to? Asi jo. Určitě. Je to dobrá prdel. Počkej, ještě. Ještě není, já myslím, že bude konec zájem, ještě bude bosák. Haďák, bosák. No, tak jsem dobrý, zase. Nic jsme neviděli. Ty vole? Já mám tady taky málo hapeček. Jak se mně jde? A víte co, já tady budu stát a budu nás healovat, ale jako budu jumpovat a healovat. Já o něj můžu rozbíjet kostky. Já myslím, že se musí mlátit do hlavy. Já to budu kryt, no. Já vás kryju ze zádu. Au. To nás má na jedno kouzlo. Hej, nahoře je ten, já si musím snížit tu... Jo, musíš rozbít ty kraviny nahoře, jasný, tady se to musí rozbít ty... Kde ty hlouposti nahoře musíš rozbít? Tady. Tady ta hudba byla šílená, to je. Hej, co tam děláte? Máte? No? Ty hlouposti nahoře můžeme, se musí rozbít. Můžeme, musí to zdurbit, to se to. Ty hlouposti nahoře a musí se mu schodit na hlavu potom ty kraviny nahoře, vidíte to? Mhm. Jo, budu pět. Dej mu pod nohy tu kostku, ať na ní může vyskočit a rozbít nahoře ty dřeva, mečem. A nebo tam hoď kladivo nahoru.
Takhle, tak. Ještě tam je jedna, takhle. Takhle to nahoře přímo nad náma. Já se postarám o ty gubliny, ty vy se snažte o něco jiného. Dobře, dobře. Mám to. Tak. Hotovo, vyřeší no. Bylo všechno, to bylo lehký. No potom ten jeden boss fight, ten tam je fakt hodně hustý, ale. Jo, jo. Dobrá háška. Ty krásu. No, teď to bude ten plot. Tak zase kdo chce, tak si to pauzněte a přečtěte si to. Tak, no já bych tady asi tady v tom levelu teda skončil a pokračoval bych teda v příštím díle. Já si myslím, jako, že ten let's play jako 26 minut, jestli dobře koukám, máme, takže to stačí. Jo, tak my děkujeme za to, že jste se podívali na naše video. V příštím díle na našem kanále Epic GG si koupáčně zahrajeme něco jiného a v Trine 2 budeme pokračovat na Deimosově kanále. Možná, takže že když to bude mít úspěch, tak i ku kluků asi možná ještě se objeví další to. Jo, jinak kdybyste chtěli ten Trine z pohledu toho válečníka, ne z Assassinky, tak můžete kouknout teda ke klukům na kanál. Kluků kanál určitě bude mít v popisku videa, stejně tak jako kluci dají můj kanál k sobě do popisku videa. No a my vám teda děkujeme, že jste se koukali a já teda dám takový ten můj pozdrav. Mějte se krásně, skládejte básně, sdílejte, lajkujte, odběrujte, komentujte a zčekněte naše sociální sítě. Čau, ahoj, kluci. Ahoj. Čau.